slovenský úřadující šampion Aaron Burkhardt a jeho spolujezdec Jern Limbach. Ford Fiesta Super 2000. Já předávám slovo Jaroslavu Mansfeldovi, který nám pořídí rozhovor. Hallo Aaron, ich möchte dir begrüßen bei der Rallye Bohemia in diesem Jahr mit dem Start Nummer 1. Chtěl bych pozdravit Aarona Burkhardta se startovním číslem 1. Mit dem Aaron Burkhardt haben wir schon getroffen von mehreren Jahren. Du hast Rallye paar Mal auch mit anderen Fahrzeugen gefahren. Aaron Burkhardt projel tuto rallye i jistě s některými jinými vozy, jak říká a napovídá mi, v roce 2005 zde jel s Citroenem. Aarone, pro diváky, Aaron für die Zuschauer, was denkst du vor, wenn du mit Start Nummer 1 mit Auto von Martin Prokop fährst und fährst du durch die Sonderprüfungen? Ptám se, co teda Aarone pojede s vozem Ford S2000, pojede v české mistrovství a proti takovým silným posádkám. Well, in the end, you start to make your thoughts before the rally, but when you sit in the car, it's just like sit in and go and just try to go with the car. On teda říká, že bych chtěl velice zkusit jet rychle, ale přeci jenom je to... Tak a na start vysílá Aarona Burkhardta inženýr Bohdan Vojnár, člen představenstva Škody Auto za oblast řízení lidských zdrojů. Tedy člověk, k němuž ty lidské zdroje plynou právě z toho vzdělávacího centra. Nádherného a moderního. We will not bring in the network.